Dámy a pánové, už teď je jisté, že jednou z mála šancí, jak se zbavit pandemie COVID-19, je očkování. A jak je to s těmi ohroženými skupinami? Třeba s pedagogy, pane místostarosto, protože vy jste bývalý pedagog. Dobrý den, tak od soboty se rozjíždí vlastně zvláštní registr pro učitele, kde se budou moct zaregistrovat. V první vlně vlastně půjdou učitelé 55+, s tím ale, že ředitel školy může zasáhnout a poslat na očkování v té první vlně vlastně i mladší učitele. Bude to prostě na rozhodnutí ředitele školy, jaký učitelé zrovna budou nejvíce potřeba. No tak to jsou pedagogové, co ostatní, roudnická veřejnost? Ostatní roudnická veřejnost musela do této doby vlastně dojíždět, se nechat očkovat třeba do Litoměřic nebo do Prahy. Nicméně od 1. března, což je od pondělí, se budou moct zaregistrovat seniori nebo lidé 70+ k tomu, že budou moct očkování být v Roudnici. Stojíme před Podřibskou nemocnicí s poliklinikou, ne asi jen tak zbůdarma, jen tak bez ničeho, ale především kvůli tomu, že se začne i tady. Začne se právě v Roudnické poliklinice, a to od 3. března. Časy jsou vypsány na stránkách a to očkování vlastně proběhne v očkovacím centru, na kterém se byl podívat sám hejtman Ústeckého kraje. Všechno bylo v pořádku, to znamená, že od toho 3. března bude probíhat očkování těch 70+ osob v Roudnici nad Labem. Tak snad to co nejdříve dobře zvládneme všichni. Pevně v to doufám.